Tak dneska si tady otevřeme nějaké boostry z edice Commander Legends Dungeons and Dragons Battle for Baldur's Gate. Ta struktura, do které se dneska pustíme, je, že na začátku si otevřeme 3 draft boostry, ty nový sady, abychom si pověděli něco o tom, jak ten draft probíhá, jak třeba karty vybírat, co z peku si nechat, co poslat dál. A potom se vrhneme na set boostry, kde se podíváme na to, co všecko v nový edici vychází, jaký máme nový framey a pokocháme se nějakýma zajímavějšíma kartičkama. Zřízneme. Pustíme se do toho. Budeme trošku simulovat draft, to znamená, že my si vezmeme z tohohle booster boxu 3 boostříky. Nejdřív se podíváme na tuhle tu vložku, ta pro nás má význam v tom, že nám poví něco málo o archetypech, které v této edici můžeme sbírat, co můžeme draftit. Asi nebudu procházet všecky, můžete si to když tak potom najít na internetu, ale vidíte, že všecka tyhle ty kombinace jsou dvoubarevné. Co je zajímavé, tak červeno, zeleno, modrá, všecko jsou draci, akorát jsou po dvojicích rozdělený do nějakých skupin, že červeno-zelená se stará o sílu těch potvor, modro-červená o kouzla a zeleno-modrá, jak jsme zvyklí, tak rampí. Tak já tady, jak jsem povídal, vezmu 3 boostry. To se takhle odsuneme na stranu, nám to tu nepřekáží. V tomhle tom boostru, oproti normálním boostrům v běžných standard sadách, máte 20 karet. Na začátku, jak jsme zvyklí, máme nějaké komony. Dostaneme se k uncommonům. Na tom není nic moc zvláštního zatím. Co ale přijde, tak je, že po těch uncommonech my máme vyhrazený set pro legendary potvoru. V našem případě je to tady Val Candlekeeper Researcher. U něj vidíte, že má novou abilitu Choose a Background. Tohle je abilita, pomocí který Wizardi zajistili, aby ten set byl draftovatelný. Vy vlastně můžete v command zóně mít jednoho commandera, který má choose a background, a k němu potom máte na tom dalším slotu zaručený nějaký to pozadí, nějaký ten background, který s ním můžete spárovat. Tím docílíte toho, že vám v command zóně potom sedí pár, v tomhle případě modro-černý, a vy stavíte modro-černý balík. O tom, co v tom balíku musí být, si povíme za chvilku. Teďka tady na nás kouknul hnedka v prvním boostru Mythic. Máme tady Battle Angels of Tyr. Potvora za 4 many, 4-4, Flying Myriad. Myriad, pro ty z vás, co o tom slyší poprvé, tak je mechanika, která se vrací. Je designovaná pro multiplayer a říká, že když tahle potvora bude útočit, tak za každého dalšího oponenta si vytvoříte taplý útočící token, který na toho hráče útočí. V tomhle případě, protože ty andělové mají trigger, když dají combo damage do hráče, tak je to opravdu povedená karta, co se designu týká. Pokud dají damage do hráče, který má víc karet než každý jiný hráč, tak si líznete kartu. Pokud ten hráč má víc zemí než každý jiný hráč, tak si vytvoříte treasure token, a pokud ten hráč má víc životů než každý jiný hráč, tak si dáte 3 životy. Tahle ta karta v draftu bude naprostý zabiják, doporučoval bych tohle to určitě first pickovat. Když se dostaneme k tomu, jak ta edice funguje na tom draftu, já takhle zrekonstruuju ten booster zpátky, tak vy vlastně z každého boostru, kromě toho tokenu, máte 2 picky. Vyberete si 2 karty z celého boostru, zbytek boostru pošlete dalšímu hráči a dostanete zprava další booster. Co bych si bral já v tomhle případě, tak zaručeně bych šel do toho mythiku, protože tohle ve chvíli, kdy dostanete v tom draftu, v tom turnaji na stůl, tak máte téměř jako nepřemožitelnou výhodu. A otázka je, co bych bral k tomu. Taková dobrá rada je, že buď je dobré brát fixaci nebo nějaké bezbarvé kamení, protože nevíte ještě při prvním piku, v čem skončíte. A nebo naopak můžete rovnou si říct, že zkusíte třeba černo-bílou kombinaci nebo modro-bílou a půjdete pro jednu z těch legend a budete doufat, že si k ní odevřete pozadí v té bílé barvě. Což je poměrně pravděpodobné. Tak, můj pick by asi k tomuhle tomu andělovi byl pravděpodobně tenhle ten kámen, čistě proto, že fixace v tomhletom formátu
je velice důležitá, takže tohle by byly asi mé dva piky pro tenhle ten booster. Kdybych si takhle vybral, posílám dál. Tak. Teďka jak funguje ten samotný draft? Tím, že se jedná o Commander draft, tak se bude hrát multiplayer, což je také dobré mít na paměti, a hraje se na 40 životů. Co teda za potvory v tomhle tom formátu je důležitý, tak jsou zejména potvory s nějakou evasion, to znamená lítači, případně potvory neblokovatelný, anebo potom věci, které ovlivňují celý stůl, jako třeba tyhle ty bílé vrata, které jsme si zrovna teďka otevřeli. Dostali jsme se ke slotu našich legendary potvor a backgroundů. Tady máme červeného gata, který při útoku, aniž by musel útočit on, ve chvíli, kdy vy útočíte jakýmkoliv počtem potvor, tak vám umožňuje seknout jinou potvor nebo artefakt a jako odměnu vám poskytne útočícího 4-1 černého kostlivce, co má menis. Opět má mechaniku choose background, takže nějakým způsobem ho můžete spárovat s jakoukoliv jinou barvou. Otázka, co je nejpohodlnější. Vzhledem tomu, že tato potvora funguje dobře se Sacrifice, tak by bylo asi dobrý ho spárovat s černou a jít tou cestou těch aristokratů, což je takový nějaký archetyp v té červeno-černé tomhle tom. A pak tady máme Acolyte of Bahamut, naše background z tohohle boostru, který zlevňuje všechny naše draky, pokud máme našeho komandra na stole. Rare v tomhle balíku je Tomb of Horrors Adventure, který když přijde na stůl, tak dostanete iniciativu. V tuhle chvíli se asi povíme, co ta iniciativa znamená. Iniciativa je nová mechanika, která připomíná monarcha a funguje tak, že ve chvíli, kdy vy tu iniciativu dostanete a na začátku svého upkeepu, pokud iniciativu máte, tak postoupíte hloubš v Undercity. Undercity je specifický dungeon, bohužel tady ho zatím nemáme, aby jsme si ho ukázali. Třeba ho otevřeme v tom posledním, který má několik různých úrovní, tak jak jsme viděli v Adventures of Forgotten Realms v standard sadě. Nicméně ta iniciativa vám umožňuje vstoupit právě a jedině do tohohle z toho dungeonu. Pokud do vás dá potom nějaký hráč combat damage, tak tu iniciativu dostane on. I hned se spustí ten trigger, i hned postoupí nebo vstoupí do toho Undercity a stejně tak udělá, pokud přijde na jeho kolo znova a v upkeepu tu iniciativu stále má. Ta iniciativa je docela dobrá mechanika, dal bych si na to pozor a ty karty, co tu iniciativu berou, bych docela hypikoval, protože je to výhoda, kterou když vy udržíte, tak vám vlastně tu hru velice usnadní a posouvá vás dopředu. A náš foil tady tak je pozadí Dragon Cultist, který říká, že na konci svého kola nebo na začátku endstepu, pokud nějaký zdroj, který jste kontrolovali, dal 5 a víc damage, tak si vytvoříte 4-4 s flyingem. To je poměrně dobrá abilita, nicméně mějme u těch backgroundů na paměti to, že když toho komandra na stole nemáme a zůstane nám tam jenom ten enchantment, tak tu abilitu nemáme. Všechny ty backgroundy jsou nastaveny tak, že musíte kontrolovat ty komandry, aby vůbec ta abilita fungovala. Takže na to pozor. Co by byly piky z tohohle z toho boostru? Tak my jsme pikli jako první silného anděla, takže bych se nebál jít po těch vratech. Možná removal, ale opět oproti tomu, když hrajeme duel, tak ten removal tadyhle v té edici berte, takže vy zaplatíte jednou kartou, abyste jednomu ze tří oponentů zničili potvoru a tím pádem vlastně ty dva zbylí oponenti mají jednu kartu nad vámi i nad tím oponentem, kterému jste něco zničili, takže to není tak výhodné jako třeba v duelu, kdy hrajete jeden proti jednomu a vyměníte jednu kartu za jednu jejich. Tady je to trošku nevýhodnější, nicméně může se stát, že budete potřebovat nějakou tu potvoru odstranit. A potom tady máme ještě novou, nebo další vracející se mechaniku, což je Adventure. Je to vlastně navrat k mechanice z Throne of Eldraine, kde vy máte možnost tuhle tu kartu hrát buď rovnou za 4 many jako 2-3 lítače, který když útočí, tak zvedne nějakou potvoru spolu se sebou do vzduchu, anebo ji můžete zahrát jako instant za jednu bílou, Tears Blessing,
který nějaký potvoře poskytne indestructible do konce kola. Ve chvíli, kdy zahrajete tu adventure část, tak ta karta skončí v exile zóně a vy ji můžete potom za ten její původní mana cost z té exile zóny zahrát. Tahle ta karta si myslím, že je jako velice silná a já bych asi v tomhle piku, vzhledem tomu, že jsme zatím v bílý, tak bych šel do těchto z těch dvou karet. Kdybych tenhle ten booster otevřel jako první a neměl bych tyhle ty dvě už napikovaný, tak bych rozhodně bral tohleto Rero a pravděpodobně bych se díval potom, jestli nějaký z těch komandrů nedává smysl s tou iniciativou. Kdybyste se potom hledali, tak zjistíte, že ta iniciativa je téma toho modročerného draft archetypu, takže tohle to by s tím potom krásně hrálo. Nicméně, jak říkám, je otázka, co vyjde v těch dalších boostrech. Takže budeme předpokládat, že draftíme dál a dostaneme se potom ke třetímu boostru, co bychom pikovali tam, kdybychom měli tohleto. Co se toho strachu, který třeba může přijít z toho, že toho komandra neotevřete, týká, tak u toho draftu máte zaručený, že když nenadraftíte background nebo komandra, co má choose background v žádným z těch svých boostrů, tak máte vždycky k dispozici kartu, která se jmenuje Faceless One a ta vám umožňuje, je to takový Prismatic Piper z původních komandrů a umožňuje vám vlastně přidat si do command zóny za 5 many bezbarvou 3-3, která vám přidá jednu color identitu vašemu komandru. Takže se dostáváme k uncommonům z téhle TT. Máme tady skvělýho lítače, který když přijde, tak tapne všechny cizí potvory, takže vám otevře dveře a má flash, takže může fungovat i jako nějaký combat trick červeného draka legendary. A potom se dostáváme tadyhle k tomu backgroundu, což v našem případě je master chef, mistr kuchař, který umožňuje vašemu komandrovi přijít s dalším countrem a současně, když máte toho komandra už na stole, tak každá vaše další potvora, která přijde na stůl, tak vám ten counter poskytne. A tady vidím něco, co když uvidíte v draftu, tak budete pravděpodobně velice nadšení, což je tříbarevná legenda. Těch tříbarevných legend v téhle edici není moc. Je tam vlastně jedna pro každou barevnou kombinaci. A vy, když budete mít štěstí a nějakou z nich si vyberete, tak já doporučuji v tomhle tom prostředí po ní pravděpodobně skočit, pokud je v nějaký shodě s těma barvama, co jste zatím brali. Já vzhledem tomu, že jsem zatím čistě v bílý v tomhle tom našem hypotetickém draftu, tak bych určitě do toho Bane našel. Bane je jedním z bohů, který v této edici se vyskytují, a také u těch bohů je zvykem, tak má nějakou klauzuli, která ho činí nezničitelným. V případě bohů z Baldur's Gate jsou to všecko potvory, které pokud máte méně životů než je půlka toho, s čím jste začínali, tak jsou nezničitelný. Tenhle ten, když nějaká vaše jiná potvora umře, tak dá vybranému oponentovi na výběr, zdali vám dá líznout kartu. A pokud ne, tak vy můžete položit z ruky nějakou potvoru se stejnou či menší toughness z ruky na stůl. Což je poměrně silný efekt, který se může docela rychle vynknout z ruky. Takže určitě tohle by byl jeden pick. A vzhledem k tomu, že jsme teďka skončili v Esper barvách, tak bych skočil pravděpodobně i po Rareu z téhle edice, který říká, že exilnete nějaký spell, pravděpodobně cizí, což je vlastně taková forma counteru. Řekl bych, že je téměř silnější. A ještě potom si hodíte kostkou, což je taky mechanika, která přirozeně k tomuhle dračákovému se tu patří. A ve chvíli, kdy vám padne 1 až 14, tak tu kartu můžete zahrát a platit za ní. A ve chvíli, kdy vám padne víc než 15, tak tu kartu můžete hrát, aniž byste za ní platili. Takže tohle by byl asi náš druhý set. A tady koukám, že ještě navíc máme kliku v tom, že jsme otevřeli foilový Rero, Descent into the Avernus. Na začátku kola na něj dáte dva country a potom si všichni vytvoří dva treasury a tahle ta karta každýho střelí za ty dva damage. Další kolo potom zase další dva country, všichni si vytvoří čtyři treasury a tak dál a tak dál. A vlastně postupně tu hru hrozně urychlí. Musím říct, že kdybych já teďka draftil a nebyl jsem v těchto barvách, tak bych možná po této kartě skočil a to jenom z toho důvodu, že ve chvíli, kdy se to dostane na stůl, tak ta hra se hrozně urychlí a neskončí to nějakým slugfestem, kdy všichni si vytváří hromady potvor na stole a není způsob, jak tu hru rozseknout. Tohle to
téměř nevyhnutelně spěje k nějakému konci, což nemusí být v tomto formátu vůbec špatný. Tohle by byly teda naše piky z těch prvních tří boostrů, kdybychom to takhle otvírali a přišli k nám v nezměněné formě. Ještě jsme se nedotkli některých mechanik, které tady se vrací, takže kromě Myriad a Adventure se nám vrací ještě ten Venture into the Dungeon v podobě té iniciativy, která má ještě ty prvky toho monarchu. A kromě toho se vrací zase čistě multiplayerové mechaniky, které jsme mohli vidět třeba v Battlemodu nebo tak. Je škoda, že jsme neotevřeli žádný z těch Battlebond zemí, ale to možná se povede v tom set boostru, to znamená, já bych tímhle s tím asi uzavřel tuhle tu část od draftu. Povíme si ještě něco rychlého o té hře. Hraje se na 40 životů. Musíte postavit 60-karetní balík, kde můžete mít barvy pouze v barevné identitě svého komandra. A na rozdíl od komandru jako takového, tak vy můžete hrát jednu kartu víckrát, pokud jste si ji víckrát nadraftili. Tak a teďka se dostáváme k té části, která je zajímavější pro hráče, kteří rádi loupou boostry, kteří nejsou na ten draft nebo na komandra a jsou tu spíš proto, aby viděli ty karty z nové edice. A pustíme se do těch set boostrů. Já budu takhle během toho, co se budeme kochat kartama, tady vidíme, že máme art kartu, ještě máme štěstí, že to je ten Monsters Manual, Stone Speaker Crystal. Moc hezká karta, musím říct, že tohle jsem viděl prvně a vypadá to nádherně takhle v papírové podobě. Tyhle ty inserty, já tady trošku takhle mám prostor. Země, Ankomonová legenda, Vál, Kandr Keeper. Tohle je karta, kterou si těším, že si zkusím v Commandro zahrát, protože vám dává manu podle svý toughness, ale nesmíte ji utrácet za spely z ruky, což je velice zajímavý a máčuju se background. A máme ji opět v tom Monster Manuálu. Takhle si budeme dělat legendy. Teďka se dostáváme ke komonům, ty spíš tak profrčíme. Uncommony. Vidíme, že tady máme většinu bílých. To v těch set boostrech občas bývá, že máte vlastně nějak tematicky propojené ty karty, které otvíráte. Létající anděl, ale slon. Zajímavý commander, věřím, že spousta lidí, co jsou spíš timids a chtějí si zahrát něco netradičního, tak po tomhle skočí. A teď se dostáváme k tomu zajímavějšímu z toho set boostru. Máme tady krásný nový Ashed Foil Babi Lizagi. Golgari Commander. Sekněte tři permanenty. Pokud mezi nimi byly tři a víc karetních typů, tak každý ztratí tři životy. Vy tři životy dostanete a líznete si tři karty. Taky asi velice zajímavý build around. Moc hezká karta. 15-manový Earthquake Dragon, který je levnější za vaše draky. Taky myslím si, že docela zajímavý. Nicméně, když nejste v dracích, tak ho pravděpodobně nikdy nezahrajete. A pak tady nerfnutá Thought Vessel na našem foil slotu. Insert, který vám říká, jak si zahrát nějakou speciální minihru. Tak já to trošku zrychlím teďka u těch dalších. Budeme se kochat hlavně tím, co tu cenu má. Nebo je pro nás nějakým způsobem zajímavější, abychom tu nestrávili věčnost. Tady máme, koukám dokonce, dračákovou vložku z D&Dčka pro Impa. To je zajímavý, hezký touch. Monster manuály, komony, monster manuály, komony, uncommony. A teďka zase k tomu zajímavějšímu. Jeskai legenda, Dina Air. Invoker Adept s hastem můžete aktivovat ability svých postvor, jako kdyby měli haste. A pokud zaplatíte 4 a víc many, tak aktivací této potvory můžete tu abilitu, za kterou jste zaplatili, skopírovat a vybrat nový cíle. Rozhodně zajímavá legenda, já tadyhle budu kopit ty rérka. Edged Foil Common Background. A dostáváme se k tomu zajímavému, karta, která vzbudila u spousty hráčů velký pozdvižení. Skvělá card draw pro bílou. Pokud váš oponent hledá ve svém balíku, dostanete život a kartu. Velice silná karta.
Myslím si, že v tom našem formátu najde určitě uplatnění. A foilový mythic hnedka na začátku, krásný, Balor. Pět lítací démon. Když útočí nebo umře, tak můžete vybrat, kolik chcete módů a každý z nich musí cílovat jinýho hráče. Nějaký oponent lízne 3 a vyhodí 3 at random, nějaký oponent sekne non-token artefakt a Balor dá damage do nějaký oponenta podle karet v jeho ruce. Nádherný mythic, nádherný pull. A máme první list kartu, Training Drone. Reprint z Mirrodin Besieged. Hezký. Já tady udělám místo ještě na ty listy, ať v tom máme nějaký pořádek. Nebo pořádek, ono to asi nebude úplný pořádek. Opět D&Dčková karta Death Tyrant, Large Undead, krásný. Dva monster manuály, Moss Diamond, nádherný, diamanty v těch monster manuálech, musím říct. Commony, Uncommony. Legendary s backgroundem, tak. Náš Etched Foil je Uncommon Corlessa Scalesinger, malý dvoumanový 1-4 dráček, který umožňuje hrát draky z vršku balíku. Myslím si, že hráči draků budou mít radost. A pak tady máme Horn of Valhalla, nová adventure karta, která buď z ruky funguje jako jakýsi zdroj tokenů, za x man a dvě bílý můžete položit x1 jedniček jako sorcery speed, velice povedený, a potvora dostává +1/+1 za každou potvoru, co kontrolujete. V equipment balíku skvělá karta, protože buď vám poskytne těla, který všechny ty vaše výzbroje můžou mít na sobě, anebo posiluje potom kartu. A náš foil je Common Instant Recruitment Drive. A další karta z listu, Illusion Reality z Apokalypse, nádherná split karta. Buď hrajete za jednu modrou a změníte barvu nějakého spelu nebo permanentu na co chcete, anebo za 3 many zničíte artefakt. Je to krásný vidět v nových boosterech ty old border karty. Nebo aspoň mě to radost dělá, doufám, že vám taky. A první foilová země na slotu země. Opět jako měli v Adventures of Forgotten Realms, mají nějaké to story, které jako kdyby vám PJ popisoval, co se děje a kam přicházíte, co vidíte a tak. Projdeme commony, uncommony, dostáváme se k naší legendě. Yon Irenicus, Shattered One. Na začátku endstepu můžete nějakému oponentovi dát potvoru, dáte na ní dva country, tapnete jí a do konce hry je goaded. Ještě k tomu dostane tato malou linku, že nemůže být obětovaná, takže se bráníte tomu, aby se jí ten oponent snadno zbavil. A ve chvíli, kdy útočí nějaká potvora, kterou vlastníte, to znamená jedna z těch, co jste dali pryč, ale nekontrolujete, tak si líznete kartu. Velice politická karta. Musím říct, že já nejsem velký fanda z těch politických karet, nicméně tohleto konkrétní provedení může být docela zajímavý. Build around opět. Common background. Tady máme Etched Foil Uncommon Background. Krásná karta. Komandři říkají, že vaše Dungeon Rooms triggerují ještě jednou. Pokud postavíte balík kolem dungeonu, tak určitě oceníte. Tříbarevná legenda. Pokud hrajete Adventure, můžete ho kopírovat. Tohle se vztahuje vyloženě na ty karty, co tu Adventure mají. Není to staženo na jména karet nebo tak, opravdu musíte hrát z ruky tu adventure část těch vašich karet, jako jsme třeba u tohohle z toho rohu měli tady. V tomhle případě byste si skopírovali ten Isgard's Call. Tak určitě zajímavý. V draftu bych si tohle z toho možná klidně vzal, protože nám umožňuje 3 barvy, má vigilance, je to 3-4, těžko bude zabít a ještě k tomu poskytuje nějakou výhodu. Takže rozhodně zajímavá karta. A foilový manuál, to vypadá nádherně, tyhle ty foilové manuály. Bohužel na Uncommonu. Tak jdeme dál. Země. Dvě krásné monster manuál karty. Proběhneme Uncommony, Commony. A máme tady, tuším, jedno z prvních rareových backgroundů. Za 6 many enchantment vaše. Komandři jsou 10 desítky obrové.
umím si to představit v nějakém balíku s rogákem, protože představa, že mám za nula money kobolda, který se mi změní s tímhle enčákem na stole na 10-10 se všema těma keywardama, může být docela sranda. Krásný edged foil shadow arc druid. A první duplikace, dostali jsme to na slotu rare, dostali jsme to na slotu backgroundu. Karta, o který jsme si před chvilkou pověděli. A ještě jeden foilový background na Ankonovém slotu. Tady máme iniciativu. Mluvili jsme o tom na začátku videa. Funguje podobně jako Monarch, akorát i když ji dostanete, tak rovnou postupujete v tom Undercity. A z druhé strany máme Undercity. Tady si můžete přečíst, jaký ty ability všechny máte na výběr. Docela hezký je, že hned ta první, jakmile vy poprvé vezmete iniciativu, tak vstoupíte do Undercity a hnedka vám to najde zemi do ruky, jako Sylvan's Crying nebo tak, akorát pro basic jenom, takže určitá fixace v tom draftu, i proto ty iniciativy mají smysl. Tak tohle stráme jako na stranu. Zatím musím říct, že ty karty vypadají krásně, co se kvality týká, není to tak jako v prvních Commander Legends, kde ty foily hnedka vybalený z boostru byly zmuchlaný. Tady to vypadá, že Wizardi si dali tentokrát pozor, aby ty karty vydrželi a nekroutili se. Naše první rare je Astarion, šestimanová legendární upírka nebo upír. Detach Lifelink, který na konci vašeho kola umožňuje volbu mezi tím, že někomu ztratíte životy, kolik už ztratili, nebo dostanete životy, kolik jste už dostali. V draftu asi zajímavý, musím říct, že mimo draft nepříliš. Edged Foil, zase opět nádherná karta, background. A první a země, reprint z Battlebondu, dlouho očekávaný reprinty pro všechny multiplayer hráče, commander hráče, země, které jdou odtaplí, pokud máte dva a víc oponentů, jinak žádná další podmínka. Skvělá, skvělej pool. A tadyhle máme foilovou zemi. A opět list karta, Sword of the Chosen, Stronghold, dvoumanový artefakt, který legendě přidá +2/+2. Zajímavý. Nejsem si jistý, jestli jsem tu kartu vůbec někdy viděl na stole. Myslím si, že i pro Commander tato karta je bohužel spíš na té slabší straně. Tady máme štěstí dokonce tři Monster manuály, jeden z toho Sky Diamond. Musím říct, že ty jsou opravdu nádherný. Proběhneme komony, uncomony. Background. Tady máme krásný Edged Foil background. Rareového draka, který říká, že když nějaký z našich draků dostane damage, tak tolik damage posle do nějakého jiného cíle, který ale nesmí být už drakem. Za 5 many 5-5 lítač s flyingem. Velice povedená karta. Nejsem si teďka jistý, jestli si tohleto můžete otevřít v draftu, protože ty karty z draft boosterů mají úplně stejný symbol jako z commander decků. Ale pokud ano, tak tohleto vám ten draft dost možná samo o sobě dost potáhne. Velice dobrý pick. A foilový reprint z Battlebondu Runaway Together. Vyberte dvě potvory různých hráčů a vraťte na ruku. Taky karta, která v multiplayeru funguje skvěle. A krásný Lightning Bolt. Jejde, mane. Jestli jsou tady mezi váma hráči Burnu, tak určitě teďka slintají na klávesnice. Nebo na telefony. Proběhneme to, ať se podíváme na to, co tu máme. Shameless Charlatan, rareový background, skvělý, umožňuje vašemu komandrovi za 3 many se stát jakoukoliv jinou potvorou. Co je dobrý na těch backgroundech, konkrétně na tomhle, tak je, že i ve chvíli, kdy váš komandr se stane něčím jiným, nebo ve chvíli, kdy ukradnete cizího komandra, tak stále tu abilitu bude mít. A i ve chvíli, kdy ho tadyhle v tom případě změníte na něco jiného, tak tím, že to pořád je fyzicky váš komandr, tak mu ta abilita zůstává, takže vy pak můžete měnit zase dál, pokud přijde na stůl něco zajímavějšího. Myslím si, že tato karta otvírá velice velké množství dveří pro různé jank buildy, ať už ukradnu komandra, změním ti ho na nějakýho 1-1 a pak ti ho vrátím a to by už tak zůstane. A nebo nějaký naopak svoje, který budou využívat potvory, co přijdou a umřou, ale vy si mezi tím to změníte na... No, změníte v ní vašeho komandra. Karta, kterou jsme viděli na začátku, Descent into Avernus. A foilový Uncommon Emerald Dragon.
token. Já tady budu muset možná za chvilku porovnat kopičky. Už se nám to tadyhle rozjíždí. Proběhneme. Něco, o čem jsem se ještě nezmínil, že se v tomhle setu vlastně vrací brány, gates, které vyšly v rovných kasetech. A dokonce nám pro ně vyšel commander. Teďka tadyhle zastavím, tohle je zrovna legenda, která s tím Shameless šarlatánem bude velice zajímavá. Pokud vás zajímá víc, tak na tom, o téhle kombinaci commanderů vyjde na najadě článek, kde nějaké ty nápady, co všecko zvláštního se s tímhle s tím dá dělat, vám napíšu, tak mi potom dejte vědět, jestli se vám to líbilo nebo ne, ale myslím si, že pro milovníky Jenku, jako jsem já, tohle to bude velká výzva. Edged foil background. Trošku seřadíme. A Fraying Line. Artefakt Rero, který přijde a položí vám lano na nějakou potvoru a na začátku každého kola ten daný hráč může zaplatit 2 many a pokud tak učiní, tak dají lano na nějakou svoji potvoru a pokud se tak nestane, tak exilnete tohleto ramo a všechny potvory bez těch counterů, který reprezentovají ty lana. Zajímavá karta, zajímavá vrata do Limited, nevím, jestli se to v Constructed chytne, foilový common. Dneska nás čeká tady v najadě pre-release a tady máme první art kartu s tím Planeswalker stampem, zrovna draka. To si myslím, že někdo určitě ocení. Na tom prevku, oproti třeba jiným pre-releaseům, tak je zajímavý to, že se bude hrát vlastně draft a vy v tom pre-release packu otevřete 3 klasické boostery a promo, který de facto je rovnou váš první pick. Tady máme Will Blade of Frontiers, 2-manová 1/1. Ve chvíli, kdy házíte kostkama, tak hodíte o 1 kostkou více a ignorujete ten nejhorší hod. A pokud házíte kostkama, tak dáváte 1/1 country na tohle Villa, takže pokud jste příznivci náhody, karta pro vás. Uncommon background. Legendary potvora, zase možný commander Servok. Tohle to. Ten edge to strhává, že není vidět, že to je černý, možná by to mohlo být i bílý. Nevím, jestli jsou všechny černý edge foily takovýhle, ale každopádně to mate. 4 many, 3-4, na konci každého kola, pokud neodpustil žádný permanent battlefield, tak ten hráč ztrácí životy podle power servoka, zajímavý build around rozhodně. A tadyhle máme další legendu z Choose a Background. V podobě jakýhosi malýho doubling seasonu, nebo respektive spíš a Harden Scales pro jakýkoliv country ve vaší command zóně, ale platí i pro Planeswalker, takže rozhodně velice zajímavý commander. A foilová brána Basilisk Gate. Art insert basic. Krásný monster manuály. Hromádka commonů a uncommonů. Do třetice všeho dobrého, vychován obry, vaše potvory jsou 10 a obři, už jsme to 2x viděli, máme to tu po třetí, další duplikace v podobě Villa a naše rérová brána Baldur's Gate, která se objevuje v názvu tohoto setu, přijde od Tapla, první dobrá věc a za 2 many vám přidá jakoukoliv barvu, kterou chcete, a to v takovém množství, kolik máte jiných zemí, to znamená určitě v Dedicated Gate balíku skvělá karta. Tady máme foilový background, máme trošku poškozený insert, tak snad se to nestane nějaký naší kartě. S vyšší hodnotou, to bychom byli nešťastní. Podepsaná ryba, krásný. Descent of Endless Water, moc hezká karta. Lightning Bolt. Já tady přeskakuju komony a uncomony, ale musím říct, že některý z těch komonů a uncomonů, co tady vyjdou, tak určitě nějakou cenu pro někoho mají. Určitě Lightning Bolty. Vyšly taky Wayfarer's Bubble, vyšly Nature's Lore a podobné karty, takže určitě, až budete procházet, tak se těm uncomonům C-čkám věnujte. Legenda, kterou jsme ještě neviděli, umožňuje všem vašim tokenům i Treasure Room, Clues a dalším přidávat manu, takže
Ve chvíli, kdy tohleto spárujete třeba s červenou a zahrajete proklínanýho Dockside Extortionistu, tak máte najednou spoustu dalších kamení, které vám tu manu přidávají, aniž byste je museli obětovat. Myslím si, že nebude příliš oblíbená, protože velice rychle ji lidi začnou zneužívat. Uncommon background, další Uncommon Edged Foil background a konečně druhá země, já je možná takhle zvysunu bokem, ať máme nějakou představu o tom, kolik jich máme. Trošku to porovnáme, ať se sem líp vejde. Tady máme dvě rareové země. Rostomilá sovička s abilitou máma přichází, pozor, už je tu mamka. Když tato sova útočí, tak pokud ten hráč, na který ho útočí, má 8 a víc zemí, tak vy z vrchních 8 karet můžete položit potvoru na stůl a zbytek, ještě navíc potvoru na stůl útočící toho daného hráče a ten zbytek dáte na spodek balíčku v náhodném pořadí. Zajímavá karta, která určitě trestá všechny ty hráče, co rádi rampí. Zajímavý design. A krásný foilový Mindstone. To je opravdu povedená karta a skvělý reprint, musím říct. Reprint z prvních Forgotten Realms, Cradle of Baldur's Gate na našem set slotu, ještě navíc v krásném Monster Manual frameu. Dáme na tadyhle mezi list karty. A tadyhle mezi list karty. Jak vidíte, tak v těch setboostrech, těch rare a special frameů máte víc než v těch draft boostrech. Nicméně zrovna u těch Commander Legends to není zase takový rozdíl, protože i v těch draft boostrech, jak bylo vidět na začátku, tak máte vlastně několik slotů dedikovaných pro legendu, legendary background a pak pro foil, takže tam je taky šance chytnout až 4 rare nebo mytiky v tom boostru, byť je to teda velice nepravděpodobný. Další ze série bohů, stejná klauzule, která říká, že když máte méně než půlku životů, tak je nezničitelný a pokud jiná potvora pod vaší kontrolou umře, tak dáte jedna counter na nějakou jakoukoliv libovolnou jinou potvoru a goudnete ji. Goud je taky návratná mechanika, která se vrací, poprvé vyšla v Battle Bondu, tuším, která říká, že ta potvora musí, když bude moct, útočit a v případě, že může, tak musí útočit jiným směrem než vaším. A tady máme nádherný, jeden z těch nejlepších reprintů, co v této edici vyšly, Bramble Sovereign, dlouho potřebovaný reprint, 4x4x4, co když přijde jiná potvora, co není token, tak vy můžete doplatit 2 many a pokud tak učiníte, tak kontroler té potvory, co přišla, si vytvoří kopii. Je asi málo případů, kdy budete kopírovat cizí potvory, ale rozhodně vám to tato karta umožňuje. Skvělý reprint, máme radost. Foilová Elin a token. Blížíme se tady ke konci toho setboostru. Takhle hnedka na začátku musím říct jednu věc, že mě překvapuje, že máme zatím jenom 4 karty z The Listu na tom posledním slotu, což není moc. A ještě k tomu to nejsou žádný velký bomby. Takže kdybychom tenhle ten booster loupali, tak nějak, jak se říká, pro nějakou hodnotu, pro nějakou value, tak bychom asi nebyli úplně nejnadšenější. Foilový background v Edged Foilu. Tady máme novou legendu, pro kterou musím říct, že jsem se taky nadchnul, protože to je velice elegantní způsob, jak bílí poskytnout nějakou karetní výhodu, což je tady hrabě Ulder Ravenguard, který na začátku vašeho kombatu nějaký jiný vaší potvoře dá haste a myriad. To, co s tím vším jde dělat, tak můžete dát myriad nějakému vašemu Spirited Companionovi, který když zaútočí, vytvoří 2 své kopie, lízne vám 2 karty. Stejně tak Stoneforge Mystic, když zaútočí, dostanete 2 equipy do ruky. Těch možností je tady velká spousta. Myslím si, že kolem tohohle toho se bude stavit taky velice zajímavý balík a nějaký nápady opět vyjdou v tom článku, co vyjde za nedlouho, doufám. Teďka přemýšlím, kam ho dám. Máme ho tady do special frameu. Foil common. A opět iniciativa z Undercity. Já možná tyhle sty budu dávat na stranu, protože se nám budou potom hodit na pre-release. Tahle z toho Undercity i toho Faceless One máte k dispozici vždycky. Není to tak, že si musíte tu kartu otevřít, abyste ho mohli zařadit do svého balíku nebo používat tu abilitu Take the Initiative. Stačí, tady máme úplně sérii kamenů,
Hezký. Stačí, když zařadíte do balíku kartu, která se na to Undercity odvolává a máte automaticky ten dungeon k dispozici, tak jak tomu bylo v těch Forgotten Realms, prvních v těch Adventures, co vyšly jako set pro standard. Skvělý Rero bílý, co vrátí všechny potvory a Planeswalkery s mana value X podle toho, kolik zaplatíte z vašeho hrobu na stůl. Bombastická karetní výhoda pro bílou. Foilový common. Tak. Zbývají nám tři boostry do konce. Pořád jsme se neprokousali k nějakému zajímavějšímu kousku z listu. Tak uvidíme, jestli se nám to povede v tom posledním boostru. Edge Foil legenda uncommonová. Šupsem s ní. Baba Lizaga duplikace. A Mythic Dragon. Taky první, který ho dneska vidíme. Tyhle ty draci vyšly každý ve své barvě. A všechny z nich mají trigger, když dají damage do hráče, tak hodíte kostkou D20. Každý z nich potom umožňuje nějaký jiný efekt. Červený vytváří treasure tokeny, teďka jsou z něj všichni zbláznění. Tahle ten černý vám umožňuje vrátit potvory s celkovým mana value X a míň z hrobů, to znamená i od vašich oponentů na stůl pod vaší kontrolu. Velice spicy karta. Pokud se vám povede to otevřít draftu, tak asi taky hodně pomůže. A Intellect Devourer, takový zajímavý rero, který nevím, jestli najde někde dům, ale je to možný, že jo, domov. A jako foil jsme chytli zemi. Předposlední booster z tohohle z toho našeho set boosteru. Tak nám držte palce, ať otevřeme něco zajímavého na našem The List slotu. Zatím nic moc. Pana Gorlona už jsme viděli. Common background. Edged foil, potvora. Krásný ranger, který když dá damage do hráče, tak za každého vašeho tokena udělá dalšího 1/1 zajíčka. Pokud jsou mezi vámi milovníci zající a krajíků, tak rozhodně tuhle paní postavte, budete mít radost. Rarovej Assassin's Take the Initiative, skvělá karta do draftu. A foilový common. A je, tak jsme to přivolali, nádhera. Na list slotu jsme chytli prvního mythika, reprints M19, Tezzeret Artifice Master. Super, tak aspoň nějakou radost z toho list slotu máme. Tak a úplně poslední booster z tohle openingu, krásný pirát nebo co to je, Monster Manual, Jen Jensen, Housecrafter. A pojďme, tak tenhle ten si můžeme zase trošku užít, už je to poslední, co nás čeká. Jako rero tady máme Alaundo the Seer, karta, která reprezentuje jednu věc, takovou neřez, kterou Wizardi teďka začali dělat v těchto těch speciálních sadách. A to sice, že přidávají slova další a další a vy než dočtete tu kartu, tak už nevíte, co bylo na začátku. Takže tahle ta karta, zatopnutí, si líznete kartu, pak exilnete kartu ze své ruky a dáte na ní time country podle její mana value. Ta karta dostane, že pokud se z ní odstraní poslední time counter, tak ji můžete zahrát, aniž byste platili. A pokud zahrajete potvoru, tak dostane haste, takže takový suspend. A potom v rámci resolvu této ability removnete jeden time counter z každé vaší karty, kterou máte v exilu, už z karet, který suspend mají. To znamená, téměř, abyste si vytvořili nějaký flowchart, co všechno musíte udělat, když tohle pána aktivujete. Přiznám se, že jsem fanda spíš designu, jako jsme měli toho červeno-bílého generála, které v jednoduchosti poskytují spoustu možností a ne takovýchhle bloků, ale asi to najde zalíbení u některých hráčů. A tady máme krásný edged foil background černý, rero, který vašeho a generála promění v démona, který na začátku každého kola sní potvoru, ale má ward 3, lítá, má dead touch a ještě dostane +3/+3 ke své síle a toughness. Taky zajímavá karta. Věřím, že spousta lidí postaví něco zajímavého. Legenda, co jsme neviděli. S každým instantem nebo sorcery vám umožní zahrát to druhý z vašeho hrobu, jako kdyby to mělo flashback. Skvělá karta. A opravdu se nám povedlo v tom posledním boosteru se prokousat i k nějakým mythikům, takže tady máme Font of Magic, který zlevňuje všechny vaše instanty a sorcery za každý seslání vašeho komandra z command zóny.
myslím, že pokud je mezi váma Spellslinger hráč, tak tohle to určitě ocení. A ještě foilový mythic, tak to opravdu poslední booster nám dal všecko, co jsme postrádali doteďka. V posledních třech jsme si otevřeli i něco zajímavého na listu. Tahle staloď, nádherná chobotničí, nebo spíš nějaká loděnka, nebo co to je. Tak vám za prvý funguje jako graveyard hate a pokud s ní zraníte hráče, tak nějakou z těch potvor, co jste exilnuli při tom jejím ETB triggeru, tak si můžete dát na stůl pod vaší kontrolu. Já mám také doprostřed, pač tohle místo už nebudem potřebovat. Tak vám pěkně děkuju za pozornost. Doufám, že se vám tenhle opening líbil a přeju vám spoustu zábavy s touhletou sadou. Pokud máte pár kamarádů, který s váma pravidelně hrajou, tak rozhodně doporučuju se ve čtyřech sejít a ten draft si dát. Vyzkoušený na první sadě bylo to, že to i ve čtyřech funguje, takže se toho nebojte a užijete si spoustu srandy. Mějte se pěkně.